Do mé nejoblíbenější řady, což je tohle ten Old South West, přibyla novinka a zrovna taky parádní, protože je to pětipalcovej, velký. Já ještě vám ukážu tu krabičku, už tady mám magnetickou, pěknou. Přibyl tam Large Trapper. Někdy se píše Jumbo Trapper u této velikosti, ale tady to mají označení jako Large Trapper. Je to v podstatě jedno. Má pět palců v zavřeném stavu, dvě čepele, jednu s tím matněním a názvem řady a jednu takovouhle čistou, prohnutou. Nejsou to úplně tradičně tvarované čepele pro trapper. Možná, že mají trošku indiánský skalpovací nádech. Rukověď zůstává stále stejně krásná, ta kombinace barev je úžasná. To provedení skvělý. V této cenové relaci téměř neuvěřitelný. Bratři Yellow Horseové si možná teďka trhají vlasy. Protože oni tohle dělají za několikanásobně vyšší cenu. Rough Rider to sice nemá dokonalý, nemá to ručně dělaný, ale mají to podobně krásný.